Donard Film uvádí. Kdysi dávno, pradávno, ve vynálezci touha plála, ten chlapík měl tak nadáno, že byla z toho všude velká sláva. Rád vám ten příběh vylíčím o tom hračičkovi, o mně. Jak jsem se stal Da Vinčím a že co vyprávět, mám hodně. Od autora legendárního filmu Ratatouille. Král přijede za 14 dní. Chci něco obrovského. Z toho lekoukají akorát trable. Ruhačství! Jako pořádné trable. To půjde dobře. Kde pak? Život není peříčko. Ani pro lidi s fištrónem. Strašně mu pověží. Vždycky se někde najdou pochybovači. Bez špetky smyslu pro dobrodružství. Proč vám prostě nestačí malovat pěkné obrazy? Už zase. Hlavu vzhůru, majstro. My vám pomůžeme. V hlavní roli v českém znění Jiří Korn. Tak jsem chtěl tomu celému přijít na kloub. Tvořit ideální město? To je tak pozoruhodné. S přáteli po boku jsem vyrazil za slávou, bohatstvím a hrdinským dobrodružstvím. A do prkínka. Řeči o vědě a objevech se mi už dělá strašně šoufr. I Michelangelo souhlasí. Vynálezce. To mi zní dobře. V kinech od 18. ledna 2024.